Největší expozici od Alžběty Skálové mohou obdivovat návštěvníci v galerii Villa Pelé. Výstava s názvem Chůze v šeru představuje průřez její celoživotní tvorbou. Je koncipována jako průřezová výběrová výstava z posledních několika let, třeba 10 let, ale jsou tady hlavně vystaveny obrazy a akvarely, ilustrace věcí, které ještě nikdy nebyly představeny. A je to tady výstava založená zejména na její volné tvorbě. Na své si přijdou i milovníci knižních ilustrací. Mezi nimi je například představena dětská publikace Pampe a Šinka, za kterou získala cenu Magnesia Litera. A je tam krásně vidět vlastně imaginace, představivost Alžběty Skálové, jak si dokáže vymyslet vlastně postavičky, které nikdy nikdo neviděl, jednak tu vizualitu, jak to vypadá a celkově ten příběh, jak je dává dohromady, jak se potkají, co všechno spolu zažívají. Součástí výstavy jsou i obrazy, které jsou pokryté vrstvou omítky. Kresby jsou do nich doslova vyškrabávány. Vzhledem k citlivosti materiálu je tak výsledek většinou nejistý. Na dřevěnou desku tak nanáší jednotlivé barevné vrstvy té omítky a pak to zpětně proškrabává nebo vlastně zpětně propracovává, takže to nevzniká jednoduše, je to dlouhotrvající proces a musí se s tím zacházet opatrně vlastně třeba i při manipulaci v expozici. Zájemci mohou navštívit výstavu do 14. září. Během této doby jsou pro ně připravené i tvůrčí dílny a komentované prohlídky.